Letos uběhlo 67 let od justiční vraždy doktorky Milady Horákové. Na Vyšehradském hřbitově si tak lidé připomněli čin této ženy, která jako představitelka demokratické strany bojovala proti komunistickému totalitnímu režimu. Musíme si také říci, že ona v podstatě představuje jedinou popravenou ženu od druhé světové války. Jinak, co se týká poprav, tak na popravištích skončilo 248 lidí, z toho tedy jedna žena Milada Horáková. No a pokud se díváme na to tímto zrnem úhlem pohledu, tak si asi musíme říci, že žijeme sice v 21. století, ale i zde může kdykoliv rychle dojít změně politického systému. A paní doktorka nám v podstatě říká, že je velmi důležité, aby byl zachován demokratický politický systém, tak jako ona ho představovala. Svými dopisy se pro Miladu Horákovou snažili získat milost mnohé známé osobnosti, jako například Albert Einstein nebo Winston Churchill. Během svého života byla Horáková silně ovlivněna myšlenkou Tomáše Garrigua Masaryka nebo Edvarda Beneše. Pro mě osobně je odkaz paní Milady Horákové takovým mementem nebo připomínkou nebo jakýmsi životním majákem, kdy si člověk uvědomí, co je v životě důležité. Je to neuvěřitelné, že to může dát jít tak daleko, že vlastně popraví i ženu. Aby se na to nezapomnělo, protože to bylo něco hroznýho. Se domnívám, že sem budu tak dlouho chodit, dokavať toto bude zkrátka mít svoje hodnoty, dokavať úplně globalizace nespůsobí, že zblbneme všichni. Díky své neústupnosti se Milada Horáková stala symbolem odporu proti totalitnímu režimu. Nela Štefanová, Televize Praha.